košíka a už tam měl dát do hry, ty vole. No! Jo! Hej, ale viděl jsi ho? On skákal. Až jsem se sednul. Majďa dal góla, ty vole. Jo. To už je 2-1. 3-1. Co? Předoď mi to. Uvidíš záznam potom. Jo. Jo. Aha. Další? 4. 4 góly. Jo, jo. Já jsem...